Tak to ukažte, chlapi. To není možný. Udělal to zase. Ten kreten zase podváděl. Ne, prostě měl jen štěstí. Uklidni se. Já jsem klidnej. Vypadám strašně. Neboj, budeš krásně ještě dodělat. Mohl bych dostat trochu té skotské. Zničilo by ti to vnitřnosti. A kdo je bude kontrolovat? V mým hrobě. Pořád nemůžu uvěřit, že dostal takové karty. Příště si vezmu svý peníze zpátky. Žádný příště nebude. To byla naše poslední hra. Co ti myslíš? Až vás pohřbí, všichni se ztratíte. Kam půjdem? Máma mi umřela. Chtěla, aby se o ní postaral. Neviděl jsem Milenu aspoň 2 roky. Jak umřela? Záleží na tom. Může být hotová tak do 2 dnů. Děkuju. Pošleš mi fakturu? Za tohle ne. Určitě. Mm-hmm. Tomáši? Taky tě rád vidím, Mileno. Kde jsem? A proč jsi tady? Tohle je moje márnice, ty jsi mrtvá, Mileno. Ne. Chceš důkaz? Stůl je tak studenej. Můžou mrtví cítit? Jo. Užívají si taky whisky. Takže pořád si zavřený na tomhle stejném místě? Starý, stejný Tomáš? A proč bych nebyl? Vždyť je to můj život. Ne, tohle je tvoje práce. Den strávený s whisky a mrtvolami možná zní napínavě, ale v životě jsou přece ještě další věci, než jen práce v márnici. Jsem tu spokojený. Spokojený? Měl bys být víc než to. Mně to stačí. Pojďme odtud. Ne. No já jdu. Ne. Thank you.
to máš. Má matka vedla bohatý a naplněný život. Byla to velmi vášnivá žena. Vždycky dostala a dosáhla všeho, co chtěla. Až zpopelníme její tělo, nebudeme myslet na bolest. Ale na lásku, kterou jsme cítili, když byla naživu. Děkuji, že jste přišli. Beru si tě sebou, Mileno. Nemůžeš mě zase opustit. Tomáši, nech mě jít. Musím jít dál. A ty bys měl taky. Jak to můžeš říct? Včerejší noci. Já vím, milování byla chyba. Ale chtěla jsem ti ukázat svět okolo tebe. Tolik věcí ti uniká, když jsi tady pořád zavřený. Jsi mě chtěla změnit. Zneužila jsi mě! Ne! Tak jestli chceš, abych se změnil, tak já se změním! Promiň, Tomáši. Usmaž se v pekle! Dohlednu na to, že bude o ní dobře postaráno.